První téma, tak dobrý den, teda vítám vás tady, že jste přišli v takovém účtu, to už je záznam, to musí být takový oficiálnější. První téma je Little Bit, což asi, jestli jste se dívali na ten web, na těch srazech, nebo jste si četli ten mailing list, tak asi tušíte, že to je prostě nějaká stavebnice. Pro ty, co netuší, tak tady je takový animovaný GIF, který to vysvětluje. Little Bit není nic jiného než nějaké modulky, které plní nějakou funkci, ale mají tu zvláštnost, že z obou dvou stran mají takový speciální konektor, kterému oni říkají bitsnap. A jsou tam dva magnetky a tři vodivé plošky. A když to propojíte, tak ty moduly neustále na sebe nějak navazujete a v těch třech vodivých ploškách je zem, napájení a nějaký signál. A v principu to funguje takto, to asi chápete. Jak jsem říkal, je tam spousta modulů, je to takový celý systém a mají to hrozně pěkně vymyšlené, že si pomohli nějakýma barevnýma kódama. Modulky, které jsou modré, tak označují napájení. Ten je vždycky na začátku. Mají, myslím, celkem tři typy. Liší se podle toho, jestli se to připojí k baterce, nebo tam je taková tam, nevím, jak se tomu říká, taková ta coin battery, nevím, jaký český výraz. Knoflíková baterie. A nebo USBčka. Ale prostě je to vždycky jenom jeden ten power na začátku. A pak něco následuje. Většinou toho končí něčím zeleným, což je výstup, tady v tomhle případě motorek. A to, co je mezi, tak to už je jako volitelné. Zajímavé to začíná být, když se tam připojí nějaké ty růžové modulky, které jsou vždycky vstupy, v tomhle případě to tlačítko. A pak tam můžete použít nějaké oranžové, které jsou tady v tomhle případě jenom jednoduchý drát, ale je celá škála ještě. Takže tohle to, když se prostě zapojíte, tak podle očekávání, když se zmáčkne tlačítko, tak se roztočí ten motorek. Tím, že oni tam udělali ten systém a je to tak jednoduše spojitelné a je to vlastně nemožné propojit špatně, tak je hrozně jednoduché z toho skládat nějaké věci a když si pošlete tu sadu, tak u toho jsou takové brožurky s nějakýma ukázkovýma zapojeníma. Tam vpravo nahoře je takový pěkný příklad, kdy vlastně zapojíte napájení, světelný senzor, pak LED diody, které jsou, jich tam je pět, a podle intenzity si jich svítí takový počet, jak silný je signál, a končí to bzučákem. A je to nazvané jako morning alarm, že? Takže to zapojíte, necháte to u okna a ve chvíli, kdy venku začíná být světlo, to začíná víc a víc svítit a víc bzučet. A je to fakt jako hrozně jednoduché, to se jenom vezme, propojí se to je během pár vteřin udělané a je to hotové. Nahradíte light senzor za zvukový trigger, tam je sound trigger, plesknete a vlastně stane se to samé, ale je to zase jiný vstup, protože světla je tam zvuk. A takhle těch kombinací je strašná spousta. Oni jsou hrozní, ti amici oni hrozně lžou. A tady třeba na té krabici, to jsou ty dva kity, které já jsem pořídil. Oni to prodávají jednak vy si ty modulky můžete, ty jednotlivé modulky, které tam jsou, si můžete koupit jako kus. Když se k tomu odhodláte, tak vám přijde prostě pytlík takový, normálně jak to chodí, takové ty nepájivé, jak to je, když si objednáte nějakou elektroniku, to je takový ten elektrostatický nějaký pytlík, no, má tam vyfocené, jako co to je za modulek, a on je vevnitř, rozstříněte to a máte ho. Ale on to vyjde dráž, než když si koupíte nějaký set, a těch setů tam mají zase několik. Tohle to je base set a tohle to je premium nebo set, kit tomu říkají. A třeba tady ti usmudlanci říkají, že z těch 10 kousků, které jsou v tomhle krabičce, můžete udělat až 150 000 kombinací. Jako asi jo, ale já myslím, že nikomu nedávají smysl. To mě přijde až moc. No a ono to potom strašně roste raketově. Jako tady tohle má 10 modulků, 150 000 kombinací, 14 modulků, přijímám typy, kolik je to kombinací. 14 faktoriál. No, řekni číslo. Čeho to je číslo? No jedno je napájení, takže 13 faktoriál, ne? To je číslo, ne faktoriál. Tady to je 150 000 a tohle? 10. 600 tisíc. A když si vezmete tam nějaký ještě větší kit, tak to už je nad miliony. Jako. Ale nevěřte, jim jsou hrozný. Fakt kecelové. No ale vypovídá to o ničem, jakože fakt jako ta variabilita je tam jako obrovská. A my doma máme stavebnici Voltík, asi to znáte. To je taková ta
Formát A4, tam jsou nějaké součástky a pružinky, nebo teďko nově takové gumové špunty a kovové dírky. A podle brožurky tam dětská drátkama spojují jednotlivé části té stavebnice, zašpuntovávají to tam nebo tam přichytávají a on to něco dělá. My doma máme nějaký ten asi tu jedničku, protože tam nic jiného než tlačítka, ledka, bzučák a možná ještě něco, nic jiného tam není. Tam není moc co splést. Ale s tím je jako problém, že jednak je to ten formát A4, to je takové jako neforemné. A je to takové omezenější. Jednak jako fakt prostorově, že to nemůžete jen tak dát do nějakých menších míst, ale i ta variabilita není tak velká. To, co jsem řekl, tyhle ty čtyři nebo tři věci, tak to jsou jako nějaké tři základní principy té stavebnice. Magnetický konektor, nějaký barevný systém v těch modulcích a nějaká jejich škála, a to, že se to dá kombinovat do strašně moc nějakých variant. To jsou tři nějaké základní principy, které vedou k tomu jedinému cíli, které oni mají, kdybyste se dívali na jejich web, tak oni si definovali, oni to mají tak ve zvyku, cíl našeho podnikání nebo prostě naše mise a ten jejich claim, nebo jak tomu říct, je jakože dát elektroniku do rukou každého. A to se třeba u nás doma jako evidentně povedlo, protože my jsme byli, já jsem vzal na chatu, to bylo boží, jako celé dopoledne byl klid, jako tam koumali jako různé jako věci, jak to popojovat. A jeli jsme vyloženě podle těch návodů, oni jsou tak celkem pěkně udělané. Jsme dělali třeba bublifuk, že? Jsme vzali kus flašky, připojili jsme tam ty dva modulky a už jsme dělali bubliny. Ale tady jsme se třeba vyškolili, protože ono, to jsem jako neviděl, jak citlivé to je. My jsme neměli úplně dokonale přilepené izolepou ten větráček, který je na konci té PET flašky, a ty bubliny prostě to nedělalo. To muselo být úplně dokonale přilepené a jediný vzduch, který dovnitř jako lezl přes tu vrtulku, tak pak to jako fachalo dobře, ale bez toho ne. Pak jsme šli do lesa na hřiby, tak Jindřich si udělal jako detektor lišek, ale celou dobu jsme prostě chodili s pitlíkem, mě to jako cokoliv jako dělalo. Takže jako minimálně jako tady tenhle ten cíl, jakože je to přístupné i lidem, kteří nemají nějaké technické vzdělání, si myslím, že to je fakt velice dobře vymyšlené. Za celým tím projektem stojí tahleta holka, to je Kanaďanka, nevím, s libanonskými kořeny, tuším. Ona studovala ve státech na Massachusettském technologickém institutu, MIT. A to je parádní škola, kde oni míchají právě technologie s uměním. A já myslím, že to byl jeden z důvodů, proč, nebo nedivím se, že s ním přišla zrovna ona, nebo člověk, který to studoval, protože tam asi se často potkávají lidi, kteří jako tu technologii umí, s těmi, kteří tu technologii neumí. A jsem si načítal nějak historii o ní, za jakých okolností vůbec ten Little Bits nebo celý ten koncept vznikl. A to bylo strašně zajímavé, protože ten nápad se jí v hlavě zrodil třeba před 10 lety nebo tak nějak. A teprve před 3 lety založila si tu firmu Little Bits. A teprve teďkom se to vlastně dostává někde, možná že ve státech to už nějakou dobu mají, ale jako teď to nabírá na nějaké větší popularitě. Nicméně to, že jí to zrálo v hlavě 10 let, už o něčem jako vypovídám. Já když jsem právě se snažil zjistit ještě nějaké informace o tom, tak jsem tam viděl různé fotky historické, tak třeba ty modulky vypadaly úplně jinak. Ten konektor tam šlo vidět, jak se to vyvíjelo z nějakých prototypů přes nějakou mezifázi až do tady tohohle. Je to fakt zajímavé. A ona má na těch stránkách, má je tam nějaká stránka About, kde ona vysvětluje ty okolnosti. A je tam TED Talk, jestli znáte TED, to jsou takové ty videa se zajímavými osobnostmi, tak ona tam má výstup a v rámci toho výstupu nějak vysvětluje, že by chtěla, nebo že jejím cílem bylo udělat z té elektroniky stavební materiál. Stejně jako když stavíte barák, tak vám v podstatě, když to se to zjednouší, stačí ty cihly a postavíte nějaký dům. Když máte Lego, tak vám stačí ty kostičky a stavíte to. Ale v té elektronice, pokud nejste vyloženě inženýři a nevíte prostě, jak funguje transistor, tak bez nějakých jako poměrně složitých vědomostí nebo nějakých hlubších vědomostí s tou elektronikou až tak moc jako nesvedete. A ona chtěla tohleto bariéru jako zničit tím, že prostě udělala sadu nějakých výchozích modulů a ukázala to právě těm lidem, kteří nebyli technicky zdatní a ti vyloženě jenom fakt tím, že kombinovali ty modulky do sebe s pomocí těch magnetků, byli schopni najednou vytvářet nějaké věci. A to jsou takové ty
instalace třeba nějaké interaktivní nebo nějaké blikající prostě objekty a tak. Najednou prostě člověk, který měl nějaký nápad, nějaký umělec, tak nemusel s tím otravovat prostě někoho, kdo tu atomiku zná, ale s touhle stavebnicí to byl schopný udělat si sám. To je jedna rovina. To je prostě to, že se zpřístupní ta technologie těm, kteří to neznají. Když byste šli na ten jejich web, tak byste si všimli, že skoro všechny ty návody nebo nějaké zkušenosti jsou velice často mířené na děcka. Tam prostě vždycky budou izolepy, nůžky, úplně brutální jako nějaké patvary, jako prostě, já nevím, nějaké příšery, zlepenky na špejly, které se hýbou na servomotorku a člověk jako váhá nad tím, jako proč to někdo dělá nebo tak, ale to prostě jsou ty dětské výtvory a oni si takhle jako k tomu získávají nějakou cestu, tak to je jedna rovina. Ale druhá je, že to fakt používají třeba i jako dospělí a ona tam zmiňuje, že třeba jsou nějaké studia, vyloženě nějaké marketingové studio v New Yorku nebo někde, kdy oni dělají třeba i interaktivní věci, nějaké nástěnky na letištích a tak, a oni když prostě vymýšleli zase nějaký koncept, tak měli na stole prostě mrtě tady těchto modulků a přímo jak se o tom bavili, tak to různě skládali a prototypovali vlastně nějaký nápad pro nějakého klienta. Ta holka, Ayah je mimo jiné zajímavá i tím, že ona byla v popředí open hardware hnutí. Stejně si znáte open source v tom světě softwaru, kdy prostě lidi zveřejňují dobrovolně zdrojáky nějakých svých projektů. Tak open hardware je obdoba, ale v tom fyzickém světě. A zase na webu mají napsané, že všechny jejich návrhy jsou veřejně dostupné, aby každý mohl vidět, jak to funguje. A plní to takovou tu roli, že když jste děcko nebo když tomu nerozumíte, tak prostě spojujete jenom nějaké barvičky mezi sebou, ale ve chvíli vás to chytne, začnete nad tím koumat a zajímá vás to, jak to funguje pod kapotou, tak veškeré prostě ty dostupné informace najdete na tom netu a můžete se začít orientovat v těch schématech. Takže je to úplně opačný směr než v tom Voltíkovi, kde vy vlastně bez toho, aniž byste v ruce neměli to schéma a návod, jak to spojit, tak neuděláte nic. A vlastně přesto se dostanete k něčemu, co funguje. Tady prostě bezvědomí toho, co děláte, něco spojíte, to začne něco dělat a pokud vás to natolik jako bude zajímat, tak máte možnost se potom na ten web podívat a zjistit vlastně, jak ty věci jsou zařízené. Toto je třeba nějaký ten modul, který má tam 5 LED diod, které se rozsvěcí pro toho, jak intenzivní signál tam je. A k tomu je hnedka schémátko prostě na té stránce v PDF-ku s revizí a právě tam dole, tam je to takové to ozubené kolečko, ten symbol toho open hardware. Takže on to je zase v duchu jako toho, v čem ona jako funguje normálně, tak v celém téhleté filozofii vlastně má nějak zmanažovanou i tu svou firmu. Mají strašně, jako 60 modulů, vypadá, že to není nic moc, ale ono to je celkem hodně. Když byste přišli na ten jejich web, tak oni zase mají to rozdělené podle kitů. Tady mají nějaké kity, já jsem třeba objednával ten base kit a ten premium, ale pak tady mají další rozdělení podle těch barviček, třeba tady jsou ty modré, ty power, to je právě ta s tou baterkou, s tou knoflíkovou, tohle je standardní ke všem stavebnicím a tady je na USBčku. Pak mají tady input, jo? Tak tady mají zase modulky vstupů, pak tam mají výstupy, ty dráty a tak. A tak dále, pak tam mají mít nějaké zvýhodněné sety, že třeba světlo, zvuk a tak dohromady. A vždycky prostě vy si můžete individuálně vybrat, co chcete, vždycky si dostanete na tu stránku, tam máte nějaké podrobnosti, jak to funguje s tím schématem, máte tam i nějaké ukázkové zapojení. Je to fakt pěkně popsané, jako dobré. Mimo to, že tam mají ten e-shop s těma modulama, s těma hotovýma, tak asi před 14 dní, 3 týdny, jako nebude to ani měsíc, rozjeli BitLab, tomu říkají. A to je taky jako zajímavá věc. To je, když vy byste byli schopni vymyslet nějaký modulek, který vám tam chybí, a navrhli byste ho, tak ho a udělali prototyp, tak to potom jenom nějak zdokumentujete, pošlete jim to tam. A BitLab je, nevím, jestli to mám prolinkované, jo, mám. Tam potom visí ty návrhy nebo ty prototypy těch lidí, kteří jako takhle přispěli něčím a lidi hlasují, jak se jim to líbí. Tady třeba je teďkom někdo udělal modulek s RGB ledkou, že prostě podle velikosti toho napětí ona různobarevně svítí, ale mimo jiné tady je třeba i OLED display a
tady dokonce nějaký detektor vzdálenosti, relátku, aby to spínalo jako nějaké výkonovější spotřebiče. Mají tam teďkom osciloskop, že je prostě kostička a ta zobrazuje, co je na té signálovém drátě. A jich tam jako zatím málo, já myslím, že tak 6 možná. No ale princip je takový, že prostě když už jste fakt na takové úrovni, že jste schopni sami vymyslet nějaký modul a máte tu chuť, tak ho prostě vymyslíte, pošlete, oni vám ho tady zveřejní, lidi hlasujou a pokud se ženete 1000 hlasů a projde to nějakým jejich schvalovacím procesem, tak oni to dají do seriové výroby a vy z toho potom máte zpátky nějaké peníze a oni si obohacují ten set o další věci. A je to jenom jako jedna z mála ukázek, jak oni umí pracovat s tou komunitou. Oni prostě, toto je jenom jeden z mála vstupu. Oni mimo jiné tam mají bohatou stránku s projektama, mají tam celou sekci třeba pro učitele nebo nějaké kroužky, kde jsou vyloženy návody, co jak dělat s dětskama, jak ty lekce jako skládat. Mají blog, na kterém pravidelně zveřejňují nějaké tipy. Pro ty učitele tam mají přímo i slevu, že když se u nich zaregistrujete a doložíte, že prostě děláte s nějakou komunitou lidí, tak vám dají nějakou slevu na ty modulky. Pak mají kromě těch bitlab, mají i Dream Bits. To je zase jenom sekce na jejich webu, kde jednoduše napíšete, že sním o modulu, který, a napíšete jako dělá něco. A oni zase takhle sbírají zpětně, tady třeba sním o touchscreen bit, jo, o dotykovém nějakém, k tomu bit, jako je vždycky ten modulek, tomu říkají tak modulu, GPSku, nebo senzor nějaký na vodu, nebo tady foťák. A zase, oni sbírají jenom takhle nějakou zpětnou vazbu od lidí a to zase potom nějakým způsobem už směřuje k tomu, že třeba když vidí, že lidi trvale chtějí něco, tak se potom na to podívají a začnou to realizovat. Zrovna dneska přišel mail, že udělali nic elektronického, ale kus plastu, kdy ty jejich modulky, nějaký takový kompatibilní plátek na propojení Lega a toho těch jejich modulků. Oni do sebe nějak zapadají, mají svoji takovou podložku, ale nedá se to přidělat na Lego, ale protože vidí, že spousta lidí jako to Lego s tím nějak kombinuje, tak teď přišli s takovým mezidílem, kterým se to dá jako propojovat. No a pak sociální sítě, oni jsou tam velice aktivní, jako, to jsem fakt čuměl. Oni neustále sledují, co se děje, jakmile někdo někde tweetne nebo pošle na Facebook nebo někde nějakou zprávu o tom, že něco s nima jako dělal, tak oni to hnedka jako přeposílají a nějak to na svém webu zobrazují. Já jsem s dětskama doma dělal takový trezor, že jsme si udělali z těch kostiček a já jsem to vystavil a v podstatě ten samý den, jako večer mi psali, že jo, paráda, ještě tam doplní nějaké informace, že by tam akorát nic publikovali. Já jsem tam dodělal a fakt, jako prostě bylo to záležitost dvou dnů a bylo to jako venku a hnedka udělali takové jako promo o tom, jako, jak to jako funguje. Takže v tomhle tom oni jsou hrozně dobří. No a to je tak jako bez stručnosti k tomu konceptu. A teď, jestli jste si nalesli ty 9W baterky, jak jsem vám říkal, že si máte vzít, tak si můžete klidně něco poskládat. Já pustím dvě ty krabičky ve dvou směrech, klidně to můžete ani pomíchat, to je celkem jedno. Mně si na to mrkněte, tam v každé té krabce je vždycky taková prošlupka. Jo, ještě myslím v tom časáku, tam myslím takový letáči. Co jsi za to zahledat? Ne, to byl ne, promiň, on byl tady. Ne, dobře, už jsem to prošel. A já se to prostě dám. Už mě to skončilo. Jo, už to znovu stranu. Aha, dobré. Tady ještě takový letáček přímo k tomu Lidlbit. Jakože tady ještě možná jdou vidět nějaké další modulky, jestli se podívat, to jenom úvodní. Já jsem si koupil ještě třetí, já jsem kecal, že jsem koupil dva, já jsem koupil tři. A tam bylo v pytlíku. A to bylo Arduino. Už tu baterku? Nemám. Napojíme to na mobil. Jak jsem říkal, jak jsou ty oranžové modulky. Tak třeba to je jakože taková vidlička, že tady jde ten signál a jde rozvádí to do třech stran. Tak to je vlastně alternativa drátu. Ale stejně tak, jako je tohleto Arduino, a je to jako oranžový modul, jako z jejich pohledu jakože drát, ale to se dá prostě naprogramovat, on tady má nějaké analogové studie digitální, si to můžu přilepit něco dalšího, a tohleto je hrozně jako jednoduché s tím, co udělat, a jak jsem vám tam ukazoval ten trezor, tak ono to z tohohle nebude vidět, ale já to potom najdu. Ještě musím mít
to je správný ten. To bylo, na tom kolečku to byl potenciometr, na moje analogová hodnota, to jsem snímal Arduinem a měl jsem tam vyrobený z Lega takový zámek, který jsem ovládal servomotorkem a byl tam ještě spínač, který jako evidoval, jestli jsou dveře zavřené nebo ne a když se dovřeli, tak to servomotor se seplo a ten zámeček jako uzavřelo. Ono to bude možná víc vidět tady. To. Jestli nemáte baterky, tak já jsem nějaké polovinité vzal, jak máte škrty. Tak, nevím. Jo, to je. To ještě parádní, že oni poslali baterky 9V a ty mají taky svoje. Kratší nebo to? Ne, ale jako mají svůj potisk, jakože jsem říkal, že jim to stojí za to. No. Tady jsou nějaké baterky, když jste měli, ale oni jsou takové už polovištěvé. A jsou tam ještě... Jo, to jsem já asi rozebral jen, protože jsem potřeboval něco. Ale jinak toto. A baterka je... Já mám baterku. Akorát to Arduino asi nebude nic moc dělat, ale tady je minimálně ten bar graf. Jo, a poťáky a tlačítko tady je. A je to fakt jako... Vidíme. Jo, tady to nevidíme. Tohle to je vlastně zapojení toho sejfu. Tady tohle to je Arduino. Ono to pípalo, když tam nějaká hodnota byla. Toto je ledka, která se rozsvítila, když ten trezor se otevřel. Tohle servo ovládalo zámek. Tohle to byl vlastně ten to kulečko na navolení té vody a tohle to byl spínač, který evidoval, jestli dveře zavřené nebo otevřené. A teď to mám jako spojené v nějaký jeden blok, ale já jsem to tam měl propojované drátama a bylo to na různých místech. Ale to v principu bylo základní složení. Nechám polovat. Jo, klidně tam kombinujte různé, nahrazujte čidla různě za oranžové. Jo, to jsem ještě nezmínil. Oni některé ty modulky na sobě mají ještě nějaké varianty. K tomu je takový šroubováček plastový. A třeba je tam světelný senzor a tam se dá volit citlivost toho světelného senzoru. Nebo třeba u serva jsou dva režimy. Buď to funguje tak, že podle napětí, které na sobě má, je buď v jedné poloze, nebo v druhé poloze, nebo v nějaké mezipoloze. Prostě potenciometr, když budu lítat doleva doprava, tak to servo mě bude poslouchat naprosto. A nebo je tam druhý režim, který jako automaticky cykluje zleva doprava a velikost napětí určuje, jak rychle to dělá. Vyšácké. Nebo třeba u zvukového toho mikrofonu, tam je jako, že to je citlivost, na kterou on zareaguje. A v té nabídce těch modulů, jak jsem to tady měl, tak oni tam toho mají fakt strašně moc. Tam je třeba detektor pohybu, jak bývá normálně u zabezpečovaček, takový ten brouhul, takové to očičko, tak to oni tady mají taky. Tady třeba ty vstupy. Toto je detektor ohnutí, oni mají celou jednu sadu, celý jeden kit mají od korgu, nebo od korgu, myslím. Normálně mají oscilátory, obálky a skládáš si jako... Syntetizátor, počkej, tady to jde vidět. Toto. Korg, vyloženě ve spolupráci se s Korgem udělali sadu nějakých modulků a jo, tady DJ, ten je dobrý, to pustím. Hey everybody, what's going on? You look real good the way you do. All right, come on girls. Wave your hands.
zastavím, to je furt stejné, jako. ale oni takhle mají prostě třeba z NASA, mají nějaký jeden set, kde jsou tam jakože pokusy, co museli, nebo takové zjednodušení, co museli řešit, když dělali třeba nějakou komunikaci ve vesmíru, tak tam je vyloženě jedna úloha na tom. Pak s Korgem prostě dali dohromady modulky, které dokážou generovat nějaký syntetický zvuk a postupně to právě doplňujou. A vtip je v tom, že se fakt dají ty modulky mezi sebou různě kombinovat. To, že si koupíte nějaký syntezátorový kit, neznamená, že tu obálku nebo nějaký časovač nebo nějak nemůžete použít nikde jinde. Jo, teď přišli poměrně nedávno s nějakým hardware development kit a tam vám dají jenom ty jejich konektory a takové pájivé pole, že si můžete prostě sami vytvořit nějakou elektroniku a propojíte si to s těma jejich věcma. To jsem zapomněl říct, že oni jsou jako otevření, že fakt zveřejňují všechno, jsou fakt hodně jako komunikativní a snaží se s tou komunitou spolupracovat a třeba ty konektory magnetické, ty mají patentované. A v podstatě jako já na tom nevidím nic špatného. Jako fakt je to jejich nápad a na ničím prostě vydělat musí. To mi přijde jako že v pohodě úplně. A tak už není úplně ten open hardware, že jo? A jako open hardware je v tom, že no je, oni zveřejňují veškeré schémata. Je malá, aby si to jako sám vyrobil. Si koupíš konektory a vyrobíš si co chceš, jako to je prostě ta jedna z cestiček, kde oni se těm penězům prostě dostají a mi to připadá jako v klidu. Tady mají nějaký bezdrátový kit, máte dvě strany a mezi sebou jako přes Wi-Fi komunikujou. Mají to tak dotažené, že mají, jestli znáte takové to, jak se jmenuje ten band, IFFT, if this then that, no. Tak dá se nastavit nějaké podmínky, že když prostě na tom modulku se zmáčkne tlačítko, tak to probublá někde na internet, tam je definovaná podmínka, že třeba když přijde ten signál, tak já nevím, pošli e-mail někde nebo pošli SMSku a tam jsou zase úplně psychoidní jako projekty, jakože za v podstatě $100, že to stojí, 2000, tak si můžete udělat třeba takový jako parádní zvonek, že máte bezdrátový zvonek, že si uděláte prostě dole na baráku tlačítko, přes Wi-Fi to pošle někde prostě na ten protikus, ten to pošle na internet a vám přijde SMS, že vám někdo zvoní u dveří. Ale dobré, jako, s dětskama, jako, to jsou ty moduly, to jsem vlastně říkal, a pak jsou tady nějaké zvýhodněné sety. A to je asi tak všechno k tomu. Já to tady nechám jako po zbytek večera, si to klidně vyzkoušejte, nebo se na to mrkněte, jestli chcete se na něco zeptat. Jak se tam třeba realizují nějaké logické funkce? Oni tam mají set, nebo vyloženě myslím, že tady mají i sadu logic. A tady mají, tady XOR, NOR, tady je zase nějaká zvýhodněná sada. Jo, to jsou prostě ty klasické hradla a můžu to prostě propojovat do nějakých větších celků. A nebo tam dám to Arduino a řeším si nějakou logiku jako v kódu. Ale záleží na které úrovni to člověk. Takže ten safe byl řešený tím Arduino? Jo, tam bylo Arduino a tam byl kód vyloženě, který se o to všechno stará. A jako fakt je to hrozně, já jsem třeba jako na tohle hrozně lenivý, jako abych vzal do ruky tu pájku a udělal si nějaký vstup nebo tak, tak k tomu mám daleko. Ani bych nevěděl, jak to mám přesně udělat, jaký bych tam měl dát velký odpor nebo tak, to já prostě nevím. A tady s tím je to hrozně jednoduché, jako to fakt vezmu jenom ty kostičky, jsem to prostě zapojil a měl jsem strašně dlouhou dobu to nastavit, protože jsem to po večerech nějak zkoušel, jsem měl vyloženě to Arduino, na něm potenciometr a výstupem bylo ne servo, ale dioda. A já jsem si prostě jenom hrál s tím, že když dokážu tam nastavit nějakou tu hodnotu na tom potenciometru a nechám tam stabilně nějakou dobu, tak chci, aby mi ta diodka blikla. A na téhle úrovni jsem si to hrál, až jsem to měl, tak jsem to nahradil prostě tím servem a pak jsem zase řešil, jak ovládat to servo. A takhle postupně jsem to skládal a fakt jako se dalo, až jsem to měl nějaký funkční prototyp, tak jsme udělali tam tu kastli z toho lega, nějak jsem tam prostě zase izolepou různě tam jako připojoval a tak, ale jako fachalo to, jakože jako dobré. Jako není to nic, co by jako mělo ústit v nějaký finální produkt, že jo, je to prostě furt na úrovni prototypování, jako, ale přijde mi to jakože pro lidi, kteří fakt jako nejsou, přijde mi to úplně fajn pro, jak ta, třeba ta marketingová firma, nebo prostě kdyby jsme byli nějací webaři vyloženě a měli bychom potřebu čas od času něco dělat jako s tou elektronikou nebo měli bychom nějaký nápad, tak tohle je paráda. To fakt bez toho, aniž by já mu cokoliv věděl, tak si to funkcionalitu složím, je tam to programování, můžu to propojit s tím internetem, jako velice snadno se dostanu asi tam, kam mířím. No. No. Takže to je velmi
jsou 2, 5, 4, 3, už tam zanáší 207, no. Ale to tam ještě nebudu mít. Jo, chcete ještě něco k tomu, nebo tak? A ještě ten protokol, co tam nám brýle existuje. Ten, ta sběrnice, to je normálně jenom analogový signál. Já jsem si taky myslel, první co mi napadlo, že tam prostě bude nějaká I20 nebo nějak něco takového. A to je normálně analogová linka. Tady, jak je to schéma u toho... Předpůžený plíšek. Jsem tam viděl vždycky nějakou součástku, která by takto indexovala být. Jak tam bylo? Na každém vstupu a výstupu je nějaký operační zesilovač zapojený jako napětivý sledovač. Tak vidět na tom, tam jsou normálně komparátory zrotizované. No. Tady jsou třeba komparátory. No to chápu, ale třeba potom se tam byly některé ty další prvky, i třeba ty logické členy. Můžeme se podívat, jak to mají. To zase pošle dál, že jo, ten. Tady, podíváme si do obchodu. Na ty logické prvky a pak moje schéma. Oni to podobně řeší jako analogově, si myslím, ne? Jo, je to analogové napětí na tom ten signál. Logic. Tady. Logic. A třeba AND. Tak tady je schéma. No, jedničky nuly, no, prostě. Od určité úrovně se to vyhodnotí jako jednička nebo nula. Tady tam šmiťák. No, je to tak. To je klasická. No, pro mě je spíš ten pastový kousek. Takže tam ten střední signál tam je vyloženě, já nevím, jestli je od 0 do 5 nebo do 9 nebo do kolika voltů, ale to je prostě normálně analogový signál, který prostě... Jo, v případě toho servera totiž, to jsem se vydrbal. Tam totiž... Když se je to servo, však ono to tady někde je. Tady, no, však připojíte servo na potě. No, je tam, no. No a když to hýbe, už tak ono to sleduje prostě v tom jednom režimu. Jo? To je to servo, jak je to tělo? To je ten jeden režim, jenom to, ten, no. A na tom servu, na tom servu je malý Atmel, malý mikroprocesor, který si vzorkuje to vstupní napětí a potom, jako změří hodnotu, tak přes PWM prostě nastruje ten servomotorek. Jenže, já jsem to připojil za Arduino, které jakože má výstup taky analogový, ale to je to PWM a dá je tam přepínat, že buď to posílá to PWM normálně ven, anebo to přetomu jakože analogově a k tomu se připojil nějaký RC článek, že? U plastíku jsme se dívali. A to potom generuje nějakou jakože spojitější křivku. To zintegruje, no. No, a to je jakože vstupem zase do toho servomotorka, který se zase digitalizuje a pak to převádí na to ovládání tohoto. Jenže, on ten RC filtr asi to nedělá úplně pěkně. A připadalo mi, že se někdy strefuje jako do špatných míst a to servo má tendenci za Arduinem kbitat třeba. Tam to není úplně optimální, ale když to připojím na baterku, boťák, tak to funguje krásně. Když tam není ten digitální prvek mezi, nebo to Arduino, když tam není, tak to funguje dobře. A i to Arduino funguje dobře, pokud mám čerstvou baterku. On tam ještě jsou nějaké proudové rázy, že to servo to bere a to vidím na té diodce vždycky, jak ona tak pokmitává. A čím už je baterka trochu vybitější, tak se to chová škaredě. Musí být to čistý. Ještě přibližíš tu řídelku toho serva, tak to jde potřebuje. No. Tak ještě něco? Jak je to s dodávkou do České republiky? To je hrozné. Nebo mohlo děláme to... hromadnou. Jo, hej, mimo jiné, kdybyste měli zájem, já jsem s nima začal, nebo jsem je naťukl, jestli by nám nedali nějakou slevu nebo něco, ale oni nějak se to drhne. Nicméně já jsem si tam vyřídil tu Educators slevu, takže já tam mám 15% nebo kolik, takže případně by to šlo asi nějak využít. Ale to ještě je v jednání. Já jako když tak bych poslal potom na ten mailing list, co máme, kdybyste měli někdo zájem, jako nějakou informaci. Ale je to tak, že to je celkem, je to fakt pekelně drahé. Ono samo o sobě ty moduly stály $260, když jsem kupoval já. Jenže protože je poštovné, protože clo a daně, tak to vyšlo na 300 něco. Na naše jsem platil asi 9 tisíc za ty tři sety, ale prostě tam třetina těch nákladů, nebo čtvrtina až třetina bylo prostě daň, poštovné a clo. A kdybychom dělali nějakou hromadnou, já tam se totiž člověk nevleze asi, já nevím, jak je ten limit, 2000, když se objednává ze státu kvůli... $150. Myslím, pak platíš už daň. Jo, tak třeba s tím base kitem byste se asi vešli, ten stojí 99, pokud se nepletu. Ale upřímně, podle mě s tím jedním, ta jedna stavebnice je málo. Jako to je celkem nuda. Já jsem rád, že jsem si objednal i to Arduino, že tam mám i jako
ty dvě serva, nebo že jsem tak koupil trochu širší škálu a říkal jsem si, že kdyby náhodou bych si ještě někdy, jako, kdyby se někdo objevil, že to třeba chce, tak by se možná přicvrnil a objednal by si třeba možná individuálně ještě 2-3 modulky. Už tu knihovnu, co tam mají? Ono to fakt jako asi chce mít trochu, to je jak s legem, jako jedno lego, když má člověk, tak jako dobré, s tím se jako dá jako vyblbnout, ale čím víc ho má, těch kostiček, tak tím je to variabilnější a dá se z toho dělat víc věcí. Takže tady u toho to platí taky, takže kdybyste, jako kdyby někdo měl zájem si objednat, tak to určitě nemůžete si objednat individuálně, ale počítejte s tím, že prostě ta cena, kterou vám to potom v tom košíku ukáže, tak si ještě o třetinu, čtvrtinu až třetinu si jako zvedněte, protože to jsou ty náklady spojené s tou dopravou. A samotná objednávka, než to poslali, tak byly třeba asi 3 dny, než to zpracovali, to objednávku jsem si dělal ve čtvrtek a v pondělí to posílali. A pak to asi týden jako cestovalo někde, pak to týden nebo 10 dní bylo v Praze na letišti, na rozdíl, než to prosilo samozřejmě, to je nejdelší čas. A na 5krát jsem si vyměňoval e-mail, cože tam vlastně je, jako musel jsem jako napsat, že tam je modulek s tlačítkem. Pak je tam modulet z LED diodu a musel jsem takhle vypsat každý prostě ten kousíček, který tam byl, protože mi prostě to po mně chtěli. No a jak jsem tohle vyřešil, ty administrativní věci, tak to potom už došlo rychle. No. Takže celková doba tak 3 týdny asi od objednání. Takže ten celník čučí. No, já bych chtěl vidět ty odborníky na celním úřadě, fakt, kteří jako porovnávají, jestli jim nekecám, nebo jo, jako fakt mi to zaráží, že to chtějí takhle podrobná. Já jsem tam napsal MP3 přehrávač, jak typicky z Číny. Pozor, kdyby tam náhodou měl hlaveň, tak máš součást automatické zbraně a už to je... Už tak, když objednává, tak tuhle staru. Ale ona je dobrá cena. To už jsou ceny možná... Ne, to nejsem přihlášený, to ještě nejsou ty. Ale to je výhodněná cena, že jo? Lidi skoro 1000 ušetřená. Ale třeba tady tenhle ten kufřík, podle mě... Jako já bych asi o toho nešel, po zkušenosti s tímhle, co mám doma. Protože tohle to není nic jiného, než ten base kit, myslím, vynásobený 10x. Jakože tam je hodně modulku jednoho typu. A přijde mi, že fakt je zajímavější, když je spíš to spektrum pestřejší než hodně kusů. Ale zase, když je nějaký workshop, přijde jako 10 lidí, nebo to je asi moc 10 lidí, kdyby přišlo třeba 5-6 lidí, tak tam je tam ten kufřík, tak každý může něco putat. To s tímhle kufříkem by to šlo. A já jsem objednával tady ten student set, tyhle ty dvě věci dohromady. A k tomu ještě to Arduino jako. No. No za ten volný víkend to stojí. Jo, já jsem měl klid, jako děcka si hráli. To je zaplacení. Ale já uvidím, no, já zatím jsem se k tomu nedokopal, ale my jsme dělali ve škole, když si nějak s dětskama jako jeden projekt a chystám se, že to vezmu jako do 4. třídy, jakože s dětskama, že bychom s tím zkusili zase něco ještě udělat, zase nějakou blbost, tak na to se těším celkem, jakože jak s tím budou reagovat. Protože ti naši dva, co máme doma, tak to bylo úplně dobré. To fakt fungovalo přesně tak, jak jsem si představoval, že naprosto spontánně, bez nějakých hlubších vědomostí to vzali, začali to spojovat, prostě něco tvořili, aniž by věděli, co se tam děje. A napadlo jim přirozeně. 5 let má Indra a Františka má 9. Uh-huh. Takže já myslím, že kluky by to bavilo. Čekaj ti to. Čekaj, to jsem měl. Já pojedu teďka, a to se, jako, já to tady jsem nechtěl, co říkat, jo, to se nedá, jako, jo, jako přivést to jenom tak, není jednoduché, pokud člověk to vidí, jde, tak jako oni prostě jsou nikdy neuprosní, takže já to nechtěl až tak moc, ale ani na tím moc úplně nepřemýšlím. No, ale jo, já jsem si nechám se tady jako nalomit. Jo. Je to prostě fakt jednoduchá, mně to přijde jako hrozně jednoduchá cesta se k tomu nějak, já nevím, jestli to bude nějaký efekt nebo ne, ale nedokážu si představit jako teďkon snadnější cestu, jak se dostat k nějaké elektronice s tím, že prostě se dětská střeba. Prosím? To Lego Mindstorm, nevím, že to je to. Lego Mindstorm je ještě trošku level dál, mi přijde. Ten je trochu omezenější v tom množství těch modulů. Hmm. Aspoň si tvoje děti na rozdíl od Lukáše nebudou myslet, že elektronika je černá magie. Jo. Já už to musím utnout, aby jsme měli čas na ty další vstupy. Tak to nechám tady, klidně si s tím ještě hejte a to už vypnu. Díky. Nejdáš.